sledou tuhé boje. Pánové, pojďte na pódium. Přivítejme všechny závodníky s potleskem. Kategorie staršího dorostu do 65 kg. Jak vidíte, je opravdu 12, ale startovní pole. Pojďte si je představit. Startovní číslo 7 je Zdeněk Lapeš. Vychvat Fitness Brno. 32 má Dominik Durko. Pro nutrition tým Nové Město Atletí. 43 je Daniel Mojžíš. Fitness KVK Fit. 69 je René Kyňák. Kolotý Karina. 86 má Martin Kulíšek. Fidelia Bohumín. 95 to je Ota Birnbaum. Fit Effect. 120 je Vojtěch Tetur. Ne, Olympia Fitness Praha. 123 je Vojtěch Šohánek. Fitness KVK Fit. 129 je David Brástěl. Fitness AV Přerov. 140 je Michal Makovský z Extremitu. 153 má Lukáš Pavlík, Big Fun Fitness. A 156 je Daniel Bukovský, SK Move Brno. Tak závodníci, poprosím dopředu sedmička, 32, 43, 69, 86, 95. A pojďme základní postoj. Držte základní postoj. Čelem vzad. Stojí špatný, Rendo. Ne, stojí špatný. Neměj nohy tak daleko od sebe. Je to základní postoj. Čelem vzad. Uvolněte a zařadíte se na svá místa. A druhá šestice podle startovních čísel pojďme dopředu. A základní postoj. Čelem vzad. Čelem vzad. A do základního postoje. Já vám děkuji, vrátite se na svá místa. A už budeme pouzovat podle startovních čísel, takže 7, 32, 43, 69 a 86 dopředu. 95 zůstaň. 95 zůstaň. A nebo 95 ještě vezmeme. Ať vás nebudu. Obavíte si ze předu. Uvolnit široký sval zádolí ze předu. Uvolnit ruky z boku z libovolné strany. Uvolnit zadní rozhodčí předvěte oba bicepsy zezadu. Uvolnit široký sval zádolí zezadu. Uvolnit triceps z libovolné strany. Uvolnit čelem roznoším, předveďte břicho a stehna. Obě ruce
místa. A druhá částice dopředu. Základní postoj všichni. Oba bicepsy dopředu. Teď. 153! Uvolnit široký sval zároveň dopředu. 153! Uvolnit hrudník z boku z libovolné strany. 153! Uvolnit zadní rozhodčí, předvěte oba bicepsy ze zadu. 153! Uvolnit široký sval zároveň ze zadu. 153! Uvolnit triceps z libovolné strany. 153! Uvolnit čelem rozhodčí, břicho a stehna. Já vám děkuji, můžete se zařadit. Pojďme na první vyvolávání. Startovní čísla 32, 69, 123, 129 a 140. A 140, vyměňte si pozici. Předvěte oba bicepsy dopředu. Unožit jednu nohu. Uvolnit. Široký sval zároveň dopředu. Uvolnit hrudník z boku z libovolné strany. Uvolnit zadní rozhodčí, oba bicepsy ze zadu. Uvolnit široký sval zádový ze zadu. Uvolnit triceps z libovolné strany. Uvolnit čelem rozhodčí, břicho a stehna. Uvolnit, můžete se zařadit na levou stranu pódia. Pro vás na pravou stranu pódia. Zbytek kategorie prosím dopředu. Ještě podle startovní čísla byla. Nebudeme řadit. Tak, 153, 156, vyměňte si pozice. A sedmička se 120. Oba bicepsy zepředu. Teď. Uvolnit široký sval
rozhodčím, přibojte oba bicepsy ze zadu. Uvolni. Široký sval zároveň ze zadu. Uvolni. Triceps z libovolné strany. Čelem rozhodčím, břicho a stehna. Uvolni. 4 úkroky vlevo. A zadní řada, pojďte dopředu. Máme odpozováno, rozhodčí mají jasno. Dámy a pánové, to byla kulturistika staršího dorostu do 60 kg. Levou nohou můžete odejít. Děkujeme, chlapi. Díky. Já myslím, že to byla opravdu nabitá kategorie, že na soustředí talentované mládeže opravdu je pěkný materiál, ze kterého můžeme vybírat. A teďka ještě uvidíme tedy 2 hotovostní